Hola amigos de Raspa, aquí te tenemos un dosho, más nada, es pate de user y Super Meat Boy. V jiném díle jsme opět dělali pár nejtěžších levelů, co jsem kdy viděl, ale každopádně to je pro mě skoro každý level na konci každého levelu, protože na konci každého tohodle prostě toho chapteru, protože prostě je to nemožný udělat a většinou to chytám takovej rage, že už to není ani možný a fakt mě to štve, protože nebej tohodle, tak je to, no, hrozný. OK, dobře, tak jdeme na to, já to nebudu zdržovat a vrhneme se na to. Jo, jsme tady, nevím, co je Počka, to mi někdo něco zatajil, ale... Kámo, jděte do háje! Tak, dobrý. A co já s tímhle jako? Počkat. To nevypadá zase tak těžce. No, počkat na první pokus a plus, což kámo, tak dneska, že by to nebylo až takovej rage. Počkat. Tady musím tohleto, tady, jasně, tady musím prostě... OK. Jo, takhle, pozor. Oni to takhle myslejí. No tak to je potom něco jiného, ale... Aha, dobře, takže... To nebude dost tak lehký, jak jsem si myslel, že to možná i bude, ale... To nám každopádně nezabrání v tom, abychom to udělali, teda aspoň doufám. I když zatím to vypadá, že nám to chce zabránit samozřejmě, protože samozřejmě, jak jinak, ještě aby nám to nechtěl zabránit, že ano. Tak, přesně takto. O, do prdele, já jsem... Bože, já jsem takový krepo. Nevadí. To přece nikomu a vůbec nikomu nevadí. Teď jsem se tam málem schoval, ale opravdu jenom málem. Tak, a ty... Tak... Do háje. Kousíček ale zbýval. Tak. Wow, cože kámo, takovej kousek, co zbýval. Jakože k tomu, aby on mě... Děláte si ze mě prdel, teď tam bylo... Ne, v pohodě. Já teďkom budu vyrageovaný asi nejvíc ze všech dílů, co jsem kdy byl. Kromě teda asi druhýho nebo tak nějakýho. A to je kvůli tomu, že prostě teď mi selhala technika a dlouho jsem to tady řešil. Spíš mě zradila technika. Dlouho jsem to tady řešil a naštěstí se mi to teda podařilo nějak tak vyřešit, ale... prostě jakože bylo to vážně hodně těžký to vyřešit, nebo respektive ono nebylo těžký a plus to vyřešit, ale prostě než jsem to vyřešil, tak to dalo kousek. No prostě kousek mi to zabralo a bylo to takový, no na nic, no abych řekl pravdu, tak. Dobrá, teď jsme tady úplně zbytečně čekali, takže já se tady zabiju, protože jsem nevěděl, co mám dělat, takže proto jsem tam čekal. A teďkon tady, o počkej. Já jsem myslel, aha, jo takhle. Dobře, a tady musím... Ne, počkat. Musím... Co oni přistanou, jestli... Takže takhle, do prdele! Ale v pohodě, kámo. Hele, v klidu. Ber to s klidem, víš co. Takhle, tak, dostav se. Zase, opět. OK, dobře, to ničemu nevadí. Ničemu to nevadí, bude to v klidu. Aha, někdo zdraví dovede, já nevím kdo, omlouvám se vám. Počka, to zvládneme, takhle, tak. A takhle, ne, jak to? Musíme těsně předtím, než tam na konci, tam spadne, je to tak? Jo, takhle, libový. A co je tohle jako? Počkej, co je tohle? Jo, takhle, jasně, chápu. Tak to bylo hodně těsný, ale. Dobře, to se bylo taky hodně těsný, ale to nevadí. Potom máme bose po tomhle levelu, pokud se nemýlim, a myslím si, že se opravdu nemýlim. Což si myslím, jakože vážně bude stát za to, no. Tak já doufám, že ten boss nebude nějaký úplně ultra mega giga moc těžký. Protože jestli jo, tak... tak na něj kašlu. Každopádně tady ta... Počkej, tady to jde až pokud. Jo, takhle a ono to pomalu ustupuje, OK. Takže musím teďkon... Ale rychle to jde zase nahoru docela. Takhle teďkon, říkám. V klidu, tak zastav se, OK. Ne, sakra,
Zatím jsi byl nejdál, co jsem mohl, co jsem kdy byl. Teda jakože samozřejmě jsem to nehrál za kamerou, to byste viděli každopádně na tom levelu, kdybych ho udělal. V té výběru, v tom výběru, v tom chapteru, že jo, ale... no prostě je to tak, že jsem to ještě nikdy nehrál a... Vzhledem k tomu, že... Nevím, co tam bude za bossa, tak se to docela bojím. Já se mám, že mluvím tak nějak zasekávaně, nebo tak nějak retardovaně úplně, ale každopádně to se nedá nic dělat, protože... Do prdele, sakra! Protože se snažím soustředit a opravdu se snažím, aby to bylo za co nejkratší dobu. A vy jste mi prostě několikrát do komentářů psali, že tam... Prostě musím na tom uvažovat logicky a že občas tam dělám takový úplně triviální chyby, že to není ani možný. Já o tom vím, abych řekl pravdu, já o tom vím, že tam dělám triviální chyby a že chytám úplně rage občas i zbytečně. Ale jde o to, že když tu hru hrajete přímo a ještě k tomu ji natáčíte a prostě chcete, aby to ty lidi třeba bavilo, tak jakože ten rage se tam občas jako tak nějak, ne, dá se říct, hodí, ale jako to ne, že bych tak... Jakože to hrál, to ani v žádném případě, to prostě to je nehraný všechno. Ale prostě a jednoduše jde o to, že když to hrajete tu hru a natáčíte ji, tak to je prostě úplně něco jiného, než když ji hrajete doma úplně v klídku prostě a říkáte se, OK, tak tady skočím takhle a tady skočím takhle. Když tady to musíte ještě komentovat, tady musíte k tomu ještě dodávat prostě takovou tu, dá se říct, i energii a takhle. A to už jsem měl skočit dávno. A teď jsem se bál, že to fakt nedám. Tak, OK, tady musíme, tady víme jak. Tady musíme skočit takhle, tady takhle a tady takhle. Dobře, tady takhle. A jestli mě teď zabije tenhle ten idiot, jsem chtěl říct. A samozřejmě jsem to řekl, jenže on mě prostě zabil. Já už jsem tam byl, ale on mě prostě zabil. Tady to víme, tady je to easy, such easy. Tady prostě počkáme, až ta láva vyplave nahoru. No dobře, tady počkat. JTC Drak... Matix SVK, zdraví do videa, taky tě zdravím, kámo. Akorát teď kon do prháje jsem to nějak nestihl, OK, nevadí. Ono hrozně lidí mi píše, se zdraví do videa, vy to asi možná neslyšíte, nebo slyšíte, já nevím, každopádně hodně lidí mi to píše a já teda taky zdravím, ale prostě zdravím vás všechny, vás všechny fanoušky, kdo chcete být pozdraveni do videa, tak musíte udělat to, že, nebo nemusíte, ale kdo byste chtěli být pozdraveni do videa, tak normálně prostě když vidíte, prostě buďte na Steamu a když vidíte a poštěstí se vám, že když jste zrovna na Steamu a já jdu zrovna hrát nějakou hru, i když bych ji třeba nenatáčel, tak mi určitě napište prostě zdravím do videa, i když si nejste jistý tím, že bych ji třeba zrovna natáčel, já budu velice rád, už jenom, že se chcete zapojit a vidím tu snahu. OK, takže takhle. Nice, bráko! Jsme tam. Libově! Tak, máme tady bosáka. Jarmý bosák. Ježiš, ne, já jsem tam nedal toto. Počkat, počkat. Zde. Co je? Jo, aha, on mě tam takhle smete. Počkat, takže... Boom. On bouchne. Teď mě bude chtít smést. OK. No jasně, jasně, chápu, chápu. Prostě jdu sem a on mě teď bude chtít smést a já jsem nestihl vyskočit. OK, chápu, to nevypadalo tak těžce, nevím jakože co tam bude třeba potom za to, ale každopádně prostě nevypadá to zase tak úplně těžce. Aaaa, on je nějaký rychlej, kámo, on je nějaký rychlej klučina. Takhle, dopr, háje, on jakmile, počkej, já musím se načasovat, kdy mám vyskočit. Teď on se koukne a já mám vyskočit, OK. Boom. On se podívá a já mám vyskočit. Nice. A teď co? Co, kámo? On se koukne a já mám vyskočit. Nice, dobře, tak. Boom. On se koukne a já mám vyskočit. Ale teď jsem to udělal pozdě. Chápu, chápu. Boom. On se koukne a já mám vyskočit. OK, chápu. Tak, boom. Dělej ty. Předostává v oblu do... Oh, cože, kámo? A teď jakože co mám dělat? Co dělá? Jasně. OK, tam se mu... Nevím, jestli se mám mu tam vyhejbat nebo jak, ale každopádně... není to zrovna tak...
lehký, jak jsem si myslel, že to bude lehký. Dobře, tady... Tady někam jakoby bouchal, ale přímo nebouchal. Koukejte, tady on se teď rozstřílí a teď bouchne. Bouchne, bouchne, bouchne. A teď pojede. Oh, cože kámo, nice. Do prdele! Sakra. Ty vole. To je hajzl, to je hajzl. Tak to jsem netušil, že to udělá. To je hajzl, to je takovej hajzl tohle. Boom, čau. Jasně, jedu sem, tak. Teď tady jsem někde byl a on tam nemohl bouchat. To vím. A teď bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Tak. A teď on co? Kam bouchne? Tam. Takhle, do prdele, sakra. Ale kousek, kousek, byl to fakt kousek, bylo to úplně těsný. Tak, on se koukne, já vyskočím. Tak, bum, on se koukne, já vyskočím, tak, skočím sem. Tak, nice, libově. Tak, on teď bude bouchat zase. A jasně, on taky chytá rejč, jako já u něj, tak on u mě chytá rejč, okej. Bum, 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 bum. Tak, on teď flakne hlavou, ne, nebo co udělá? Bum, jo, pojede, pojede, on pojede, teď flakne hlavou, myslím, že jo, jo, nice. Teď nevím, co mám dělat, abych řekl pravdu. Jo, ježiši, ty vole, to byla taková debilní chyba. Já jsem prostě, aha, já jsem nevěděl, že to hořící mě zabije, kámo. Nevadí, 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 to zvládneme i tak, zvládneme i bez toho. Tak, teď bum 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 a dělej bum bum buj. No, teď se bouchni, prosím tě. Bouchej, tak, buchare. Bum, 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 bum. Nice. Teď co, on se flakne hlavou? Ne, on teď pojede. Takže takhle. A teď se flakne hlavou, ne? Mám takový... Jo, teď se flakne hlavou. A teď nevím, co mám dělat. Teď vůbec nemám tušení, co mám dělat, kámo. On, jasně, on tohleto. A já nevím. Ne, ty vole, kousek zase, kousek, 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 OK. Víme, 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 co máme dělat. To je to hlavní, protože to je to, oč tu běží. Takhle, OK, libově, on se tady bouchne hlavičkou, tak teď se musím dostat nikam sem, aby on mě nemohl bouchat takhle bucharem. Protože je to pěkný hajzl, když mě takhle bouchá bucharem. Tak. Bum, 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 bum. Do prdele! Taky zbyval kousek, ale. Bum, on se koukne, já skočím. Tak, a ono to dává smysl, že jo, bum, on se koukne, já skočím. Tak, teď si flaknu hlavou opět, tak. A já musím někam sem takhle, nebo tak někam. Já si musím dávat pozor, kam tam stoupám, protože on někam jakoby... Bum, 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 OK, tam na ty kostky musím to. A já teď nevím, co on. Aha, do prdele. Já jsem se nevšiml, že on se podíval. Přísahám bohužel, už to dělám asi po 50. a vážně už mě to nudí. Prostě to je takovej ten algoritmus, že víte prostě kdy on co udělá, ale přitom prostě jak ono toho je tolik, tak prostě potom už nevíte. Teď jsme zase na začátku, takže mu udělá tohle z toho. Já tady musím zase opět tady prostě stát tak nějaký idiot a on bude bouchat. Takhle, to je jasný, to je jasný. Tak, a teď on co, počkat, já teď nevím, co on udělá. Jo, on teď pojede. Ah, dobrý, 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 v klidu, tak. A on teď levou. Wow, nice, cože? Libový, počkej, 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 a teď on co? Já teď nevím, co on teď udělá. Jo, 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 nice! Libově! Ty vědete, takový hajzl, že vám zabili nějakou veverku.
to je hajzl, kámo. OK, takže tohle to máme hotové, tak to je jedině dobře. A teďkon tady máme Rapture, a do prdele. OK, ale každopádně Rapture bych si nechal na další díl, protože si myslím, že Rapture bude pro mě hodně zajímavá epizoda a myslím si, že vy se na ní taky určitě hodně těšíte. Takže pokud byste chtěli fanovat do všech videí, tak dejte odběr subscribe, já se vás budu těšit na vaše videí. Pokud se vám toto video líbilo, určitě ho hodnoťte lajkem, napište mi nějaký hezký komentář, já se vás budu těšit a loučím se s vámi. Adios!